Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer. Dneska ne ze studia Berlín, Svobodného rádia, ale dneska výjimečně z Karlových Varů. Proč to vám hned, prozradím. Vám přeji při poslechu dalšího pravidelného vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Tak, já jsem dneska v Karlových Varech z toho důvodu, že jsem přijel udělat společné vysílání s naším dlouhodobým, říkám, kolegou Jirkou Froňkem, kterého zdravím a jsem moc rád, že můžeme vysílat dneska společně. Hezký dobrý večer všem. Tak, je to perfektní a my si dneska budeme povídat v podstatě o tématech, která jsou momentálně samozřejmě aktuální. Podíváme se na COVID, podíváme se na energetickou krizi a hlavně se podíváme i na Holandsko, protože spousta z vás posluchačů mi píše a posílá dotazy týkající se právě situace protestů holandských nebo nizozemských, chcete-li, zemědělců. Tak jako obvykle, tak samozřejmě pro vás je připravený studiový telefon. Můžete posílat po celou dobu vysílání SMS dotazy a od 20. hodiny a 15. minuty můžete samozřejmě i volat. Tak, já se omlouvám, že možná budeme mít trošičku takový zvláštní zvuk, protože nemám filtr u mikrofonu, máme jenom jeden mikrofon, ale nevadí, my si s tím nějak určitě poradíme. Tak, začneme, Jirko, když teda jsme tady spolu, tak začneme momentální situací u nás doma. Co říkáš na předsednictví Péti a hlavně na tu poslední dohodu, kterou v podstatě česká vláda opět propásla? Týká se to šetření plynu. Všechny státy si vyjednaly výjimky. Třeba taková Itálie, ta má výjimku, ta si vyjednala výjimku, že bude v zimě šetřit plyn, že ušetří 7%. Německo samozřejmě, protože to si energetiku vezme zadarmo od nás, nebudeme se s tím nějak tajit, tak Německo se rozhodlo, že bude šetřit nějakých 12, 15 nebo 20%. On Habeck a Berboková, tyhleti zelení, oni jsou takový velice, řekněme, mají velké oči stále. A česká vlastně delegace nebo česká strana si nevyjednala výjimku v podstatě vůbec žádnou, což znamená dvě věci. Za prvé, Česká republika musí na tom plynu těch 12, tuším, je to 12% ušetřit, tak nebo tak, plus ještě, a to je mnohem závažnější, Brusel, Evropská unie, nám může v podstatě nadiktovat a rozhodnout o třeba vyšším tom šetření. Takže to je taková věc, jako která, ze kterými vyplývá jedna jasná věc. A to, že Fialova vláda je poplatná 100% Bruselu a zejména Německu a že v podstatě oni nedělají vůbec žádnou ani národní, ani zahraniční politiku, ale vše nechávají právě na Němcích a na Bruselu. Tak jestli se k tomu můžeš vyjádřit, tak budu rád. Tak určitě víš, že nás, v podstatě ani posluchače, to vůbec nemůže tohleto překvapit, protože tam to bylo naprosto jasný. Když se vrátíme zpět o těch 14 dní, kdy jsme se bavili o tom, jestli Rusko obnoví plyn nebo neobnoví, jo, pak teda ho obnovili ten plyn, který vlastně nikdo nechce, takže jo, je to prostě takový zvláštní, pak z toho obnoveného plynu vypadlo, že jich je pouze 40%, nakonec se ukazuje, že ani tohleto číslo není úplně, řekněme, korektní, ale toho plynu je
ještě míň, takže vůbec to prostě nás jako takhle jako alternativu tak nepřekvapí, protože my víme, že samozřejmě Péťa, signálka, tak ten se stará především jenom o druhé, nikoli o vlastní, jo, takže je to docela dost smutný. Teď jsem viděl nedávno nějakou fotečku propagandistickou, řekněme, a tam bylo napsáno, že máme v zásobníkách už celých 80%, jo. Jo, to bylo včera. To bylo včera, ano. Oni někteří nad tím jásají, ale samozřejmě inteligentní člověk, ne idiot, chápe, že plyn se spotřebovává samozřejmě i přes léto, protože jak všichni víme, tak plyn se spotřebovává především v průmyslu a ten neustále běží dál. Takže ono těch magických 80% je spíš taková jakoby sázka na nejistotu, protože my nevíme, jestli za měsíc tam bude 50 nebo 70 a nebo zůstane 80 a o to víc je to smutnější, že oni vlastně nakupují ten plyn za nejvyšší spotové ceny, které momentálně jsou. Takže samozřejmě tato investice je obrovská, jo, a tomu, komu dodají pak ten plyn, tak hořce vlastně zaplatí, protože tohleto všechno, jo, to, co se teď momentálně děje, tak zaplatíme především my, protože Péťa bohužel jako signál sice jako asi nějaký probíhá, ale asi nějaký finance z Evropské unie úplně jako zatím nelítají, jo, tak jak se teda tváří. A ze svý kapsičky určitě Péťa to nedá, nebo že by udělali sbírku, v ODSC to asi těžko, že jo. Takže co si budeme vyprávět, jo, situace je prostě vážná, je špatná a bude potřeba něco s tím udělat. Minimálně teda v těch komunálních volbách ukázat, že opravdu tohle to bude takový malý referendum o vládě, aby občané vlastně ukázali, jak nejsou spokojení s vládou a že prostě tohle to jim tolerovat nebudou, protože tohle už takhle do nekonečna dál nejde. Já jsem dneska četl na Twitteru, já nevím, kdo to tam psal, jaký ministr, ale někdo tam napsal, že Česká republika by měla z evropských fondů nebo dotací dostat nějakých 370 milionů jako kompenzace na tu energetiku, ale nejsem si úplně jistý. Nicméně ty peníze stejně víme, kam půjdou, že? Opět je spláchnou ty firmy a korporace, tyhle cty. Takže tam bych se tomu, takže tam bych si jako nedělal moc velký iluze, že to nějak pomůže lidem a spotřebitelům. Já ti teď něco přečtu. Je to výrok německý ministryně zahraničí ze strany zelených Annaleny Baerbock. Ono se jí přezdívá v Německu Baerbock. V určitých kruzích. A popovídáme si o tom, Jirko. Trošku si ten její komentář rozeberem, protože kdyby mohla hloupost nadnášet, tak tadle se vznáší snad ve vesmíru jak družice. Jo? Tak já ji odcituju a zveřejnila to Česká televize. Takže Annalena Baerbocková, německá ministryně zahraničí, prohlásila. Potřebujeme především zabezpečit dodávky tepla a v tom jaderné elektrárny nehrají rozhodující roli. Proto se s nimi v Německu nepočítá. Poslední tři jaderné elektrárny by měly být odstaveny do konce roku. Konec citátu. Tak za prvé. Pokud Annalena Baerbock vychodila minimálně základní školu, aspoň pomocnou, tak by určitě měla vědět, že elektřina a plyn a vůbec energetika spolu souvisí. Za druhé, Annalena Baerbock, jakožto německá ministryně, i když v zahraničí, by mohla vědět, že Německo má spoustu plynových elektráren, které potřebují samozřejmě k tomu, aby tu elektřinu vyráběli. Co? Plyn. A
Annalena Baerbock je na rozdíl od Roberta Habecka, který už připustil, že by ty jaderné elektrárny se mohly vypnout o něco později, tak ona prostě trvá na tom, aby se ty tři zbývající jaderné elektrárny vyply právě už teďkon. Tedy, jak ona to tam říká, do konce roku. Oni to plánujou vypnout v zimě, jo? Takže, co na to říkáš ty? A ještě k tomu jenom doplním, že nyní Němci skupují elektrický přímotopy, protože Němci rozhodně udělají všechno, ale nebudou v zimě mrznout. Tak jestli by si to mohl nějak taky okomentovat? Určitě, tak ona, Baerbock, u ní jsou dvě možnosti, jo. Mm-hmm. Buď to ví, co se děje a ví, co se bude dít, to znamená, existují nějaký dohody, třeba mezi Německem a Ruskou federací, o kterých my nevíme. Jo, to se může stát, jo, že opravdu není idiot, ale jenom to ví, jo, a toho idiota ze sebe dělá. No, druhá varianta je, že opravdu je idiot a je to velký problém, protože Německo díky ní v podstatě vkročí kam, že jo? No tak vkročí do středověku, to my všichni víme, protože oni ten plyn mít nebudou, pakliže ho nezajistí, jo, to je jakoby první klíčová věc. No a druhá věc je, no tak když si vypnou jaderný elektrárny, no tak nebudou mít elektriku. Jo, a já věřím tomu, že jakoby Česká republika rozhodně nebude jakoby Německo zachraňovat celý, protože samozřejmě na to ty kapacity nejsou. Jo? My nebudeme schopní jako Česká republika rozsvítit Německo, jo? A určitě by to nemělo probíhat tak, že to bude na náš úkor, že my si budeme svítit 2-3 hodiny denně, aby Němci mohli jet, že jo? To prostě je blbost a to jako by měl snad i Péťa Signálka pochopit, že tudy cesta úplně nevede. Jo? A to, že se nechá prostě manipulovat různýma idiotama, místo toho aby jako předsedající stát Evropské unie prostě nějakým způsobem tohleto ovlivnil. Když jsme to viděli onehdá, jak ho vlastně seřval ten, myslím, že belgický, myslím, že to je Belgičan, že to není Němec, ale to je jedno, jo, teď se nespomenu na jméno, že jo, všichni jsme to viděli, jak tam na něj řval, jak na malýho. Jo, myslel jsem si teda o něm, že aspoň trošku vládne tou angličtinou, jo, jak oni se vysmívali různým poslancům kdysi, že neumí vlastně jazyky, jo, a proč tam vůbec lezou. Jo, a on sám tam v podstatě furt jenom nakláněl hlavu, protože tam měl svýho nějakýho osobního překladatele, který mu to říkal vlastně, co on mu nadává, jo, a nezmohl se vůbec na nic, místo toho, aby buď to odešel, nebo prostě nějakým způsobem na to reagoval, jo, tak si tam psal jakýsi svoje nesmysly do notýsku úplně k ničemu a dělal, že tam není. Jo. Takže to je jako takhle si nepředstavuju úplně premiéra České republiky a už vůbec ne předsedající země v Evropské unii. Tak jiná situace je, co se týče tedy dodávek plynu a vůbec energetické politiky v Maďarsku. Já jsem teďkon četl, že dneska, že Viktor Orbán si bude opět zajišťovat dlouhodobý kontrakty na dodávky levného ruského plynu přímo s Ruskem, takže já jsem zvědavý, jak toto dopadne. Samozřejmě, že se to nelíbí Evropské unii, v Bruselu se to vůbec nelíbí a samozřejmě ještě k tomu Maďarsku, tam Brusel opět zažaloval Maďarsko u Evropského soudu za porušování lidských práv a to právě v souvislosti s tím, že Maďarsko zakázalo tu LGBTI plus, já nevím, jak bych to tam ještě na to už má takových názvů, že aby to v tom, aby se prase vyznalo, celou abecedu by se tu mohli asi jmenovat. Tak za tu propagaci vlastně, za ten zákon, který zakazuje tu propagaci a to samozřejmě propagaci genderu na školách a u dětí. Takže za to Brusel žene tedy Maďarsko před
ten Evropský soud. Takže to jenom k tomu Maďarsku. No, škoda, že nemáme takového premiéra, přitom... Je to velká škoda, no. A zrovna to jsme se bavili poslední, myslím, vysílání, že České republice chybí v podstatě obchodník na plyn. Jo, on by měl být asi obchodník jako celkově s energiema, prostě nějaký minimálně aspoň úřad, když už ne teda nějaká právnická osoba, která by tohleto zajišťovala, aby my jsme se nespolíhali na Péťu a Péťa se spolíhal na Německo, který prostě se rozhodlo vrátit do středověku, že jo, co si budem vyprávět, prostě je to absolutní hloupost, jo, ze strany nejenom teda naší vlády, ale v podstatě i nás, protože my ten plyn platíme. To je jako podstatný si říct, jo, protože nikdo za nás ten plyn neplatí. Ve finále ty účty všichni platíme ze svýho, takže myslím si, že by bylo korektní, aby bylo jenom na nás, kde si ten plyn koupíme a od koho si ho koupíme. Takže ten obchodník opravdu tady chybí, který by eventuálně nabízel, řekněme tím dobroserům americký LPG plyn třeba, jo, za, já nevím, kolik může stát, nechci kecat, jestli 3,5 tisíce, no, ať si ho kupujou a my bychom si kupovali třeba za 800 korun, no, jo, z Ruska, který, jo, komu to nevadí, jo, samozřejmě, jo, to politruci teď vysvětlují poslední dobou jako velice, velice přísně, jo, kdo a jak je kámoš náš a co bychom si měli myslet a koho bychom měli soudit a koho nakonec vlastně omlouvat, jo, a přes tu kopu koksu prostě, který se line nejenom teda z nějakého toho ukrajinského paláce, tak i z toho našeho vládního plus notabene ještě vlastně toho evropského, jo, tam vlastně, když dělali onehdá ten průzkum té kanalizace pod bruselským parlamentem, tak zjistili, že tam je taková koncentrace kokainu, že jo, si nevěděli rady, nebo vůbec jako nikdo nechápe, kde se to tam vzalo, jestli to tam někdo po pytlích jako sype do kanálu, nebo jo, jo, je to takový jako trošku vtipný, ale bohužel jako je to hnusná realita, jo, která nás obklopuje a opravdu my s tím něco musíme udělat. Já samozřejmě Maďarsku premiéra tamního, nebo premiéra závidím, protože Orbán je prostě má zastání jakoby ve svém národě a samozřejmě pro svůj národ dělá maximum. Jo, to jako to, že teď ho vláčí různě, jo, za různý příspěvky, jo, který řek, jo, teď onehdá vlastně něco řekl o tom, že Evropani, když se mísí mezi sebou, že to je v pohodě, ale že je problém, když se pak mísí ještě s jinýma rasama, jo, že prostě nějak to jejich jak bych to řekl, ten jejich příval vlastně té migrace, tak ovlivňuje tamní genofond a že by bylo jako radši, kdyby se teda mísili jenom mezi sebou, no tak jako je to jeho názor, že jo, je to nějaká jeho pravda, tak ať mu ji vyvrátí, ale oni místo toho, aby mu to vyvraceli, jo, nejenom teda z hlediska nějakých fyzikálních zákonů nebo vůbec jako přírodovědných, tak oni mu to nevyvrací, oni že jo, automaticky z něj udělá, já nevím, dalšího Hitlera a už ho rovnou zaškatulkujou někam úplně jinam, než si ten člověk v podstatě zaslouží, jo, a z mýho hlediska má prostě právo na názor, ať jaký chce, jo, teď je otázka, jestli najde příznivce nebo odpůrce, jo, ale nejde to dělat tak, že si vyřizujou účty vlastně s Orbánem skrz média, kde ho označují, že jo, za různý ty nálepky, jo, o kterých jsem se bavil. No, když jsme u tohohle z toho slova rasa, tak to vlastně velice intenzivně zavedl do mezinárodní politiky Joe Biden v USA, tam se to používá úplně formálně ve velkým normálně, takže já z toho politického hlediska v tom vůbec nevidím žádný problém, protože když o tom můžou mluvit v podstatě politicky Američani, tak nevím, proč by o tom nemohli mluvit politicky i Evropané. Já jsem o tom měl docela dost dlouhý právě příspěvek ve středečních zprávách, takže kdo neslyšel, může si pustit záznam ze středečních zpráv, tam je to všecko popsané. No, ale
teďkon určitě pro zajímavost našim posluchačům sdělím, co se děje v Německu. Protože jak jsme se, Jirko, bavili, tak samozřejmě tahleta šílená německá vláda, která naprosto likviduje německou ekonomiku, průmysl a úplně všechno, naprosto nesmyslně, tak oni, aby ještě víc podpořili tu svoji pravdu a tu svoji politiku, tak se rozhodli, že ukážou celému světu, jak se šetří s energiema. Tak a teď dobře poslouchejte. Já jsem, nevím, který noviny to vytiskly, ale bylo to včera v médiích mainstreamových německých, tak například v Berlíně už se nebudou osvětlovat kulturní památky na noc. Vůbec ty světla nebudou zapínat. Samozřejmě, že odpadá i takzvaný festival světel, který se koná každý rok na podzim a kde jsou barevně prostě osvícený ty památky a různý grafiky na tom jsou a tak dále, takže to se taky konat nebude. A pozor, teď to nejlepší, vypnou i na 200 až 360, tam tuším bylo napsáno, po uličních osvětlení. Ale nespecifikovali tam, jestli jsou to jednotlivý světla, jako žárovky, a nebo jestli jsou to, nebo jestli je to, jsou to ulice třeba celý nebo tak, jo. Samozřejmě bylo by úplně skvělý, kdyby povypínali toho, co nejvíc, a aby byla v tom městě, v tom Berlíně, co největší tma. Protože tě můžu ubezpečit, že pokud by ukázali, že takhle umí šetřit energii, tak by ukázali i jinou věc. Jak vysoká a nebezpečná kriminalita v tom Berlíně je. Protože to by byla tak živná půda pro určité, řekněme, spoluobčany, že by se asi berlínský senát hodně divil. No a tohle to je teda teprve jenom samozřejmě začátek. Oni počítají i s dalšími omezeními. Jak už jsem říkal, tak Vonovia, největší vlastník nemovitostí a pronajímatel nemovitostí, tak ti už se nechali slyšet, že lidem nepustí topení víc jak na 17 stupňů a to kdo ví jestli, protože už pak začali spekulovat i o 12 stupních a já můžu posluchačům sdělit osobně, že já už při plus 10 stupních mám omrzliny, jo, já prostě naprosto nevydržím v chladu, takže tam a spousta lidí to tak prostě má, takže to bude ještě samozřejmě velice zajímavé. A já jsem zvědavej, co s čím přijde Péťova vláda, protože samozřejmě oni, jak jsem říkal, nic moc nevymýšlí, oni všecko kopírují, buď to podle z těch not, co dostanou z Bruselu, a nebo z Berlína. Tam je to naprosto jasný. Tak si trošičku, protože jsme tu dneska společně, tak si trošku zaspekulujem, co myslíš, že připraví Péťa a jeho vláda občanů České republiky za dárečky. Protože můžu ti říct, Jirko, že já opravdu s velkým napětím čekám, jak proběhnou letošní Vánoce. Tak letošní Vánoce budou asi chudý energeticky, to jako asi rovnou si můžeme říct, jo, jak to bude. Já samozřejmě jsem odpůrce všech těchto opatření, jo, o kterých jsi hovořil, protože já si neumím představit, že opravdu se budeme vracet do toho středověku a řeknu to prostě klidně stokrát, jo, že prostě neosvícený ulice, já si nejsem jistý, jestli vůbec lidi dokážou pak trefit domů jako ve tmě, jo, jako ty se budeš vracet večer z práce třeba, někdo jako samozřejmě pracuje do nočních hodin a pak jako budeš hledat jako vchod, nebo jak tam budeš se pohybovat vůbec v tom městě, který bude zhaslý, jako umí si to někdo vůbec představit?
Jo, jako to je úplně stejný, jako koukat na vyplou televizi, jo, tak asi takhle. Jako já nevěřím vůbec tomu, že tohle to může někdo myslet vůbec vážně. Jo, stejně tak jako nemám rád tohleto sebemrskačství, sebeomezování, že na úkor prostě nějaké politické reprezentace, tak já si nebudu svítit, já si nebudu topit, jo. Nechám svoje děti vlastní mrznout nikde jenom kvůli tomu, že jo, je tady prostě nějaký cvok, který si myslí, že když ušetřím 0,00001% spotřeby té energie, že něco změním. Teď přece o tomhle to vůbec není. Tu energii prostě ty lidé potřebují a stát je tady od toho momentálně teda, aby jim tu energii vůbec zajistil, že jo. Proč bychom měli stát, jako budeme mít stát, který nám bude zhasínat, který nám bude točit termostatem, aby jsme si jako topili nebo netopili, mrzli, nemrzli, jo, nebo stát, který prostě nám bude říkat, co si máme myslet, stát, který nám bude říkat, co máme říkat, jo, stát, co bude prostě na každém kroku nás nějakým způsobem omezovat nebo měnit, jo, tak takovýhle stát prostě, sorry, ale stojí za, víš co, jo, to prostě, jo, to tak je, jako je potřeba si to říct a to, co pro nás Péťa připravuje, hleď, abych řekl pravdu, nemám vůbec zdání a myslím si, že on to sám neví, protože tam to bylo naprosto vidět s ním, když byl Nord Stream 1, když měl ty technické úpravy, že jo, tak samozřejmě plyn neproudil, jo, a teď všichni se ptali, bude proudit, nebude proudit, jo, Péťa řekl, no, jako my nevíme a nám je to v podstatě jedno, jo, on tvrdí to, že kdyby nám Rusko ten plyn nepustilo, tak je to jedno, protože se aspoň jakoby prej připravíme na změnu, jo, ale to si myslím, že prostě taky zase z mýho úhlu pohledu je to prostě nesmysl. On ví, že bez plynu, nejenom domácnosti, ale průmysl prostě nepojede a nejenom u nás, ale po celém světě, že jo? Jo. A on to prostě tohleto jako vůbec neřeší. Jo? On čeká, že prostě asi najde nějaký plyn někde prostě vykopne asi a zajistí plyn pro celou Evropu, nebo jo, já tomu jako nerozumím, takže já se kloním k tomu, že on pro nás žádný dárečky vánoční určitě jakoby nepřipravuje a jak říkám, jo, prostě podle mě on neví vůbec, co bude zítra a to je docela od premiéra jakoby země docela velký problém, jo. Dobře, že jsi to zmínil, protože já se vrátím opět ke středečním zprávám. Turbína Siemens, která byla v Kanadě, tak je zaseknutá v Německu. A to kvůli tomu, že si Němci nedokážou nějakým způsobem s Rusama vyměnit doklady, dokumenty, které jsou potřeba vlastně k předání té turbíny ruskému Gazpromu. Nicméně, tam zazněla v těch zprávách ještě jedna velice důležitá zpráva. A to ta, že od úterka Gazprom sníží opět dodávky plynu přes Nord Stream 1. A to na 20% jenom. Na 20%. A je to samozřejmě podle ruské strany teda z toho důvodu, že je tam potřeba servisovat další turbínu a že jí musí prostě z technických důvodů ty dodávky snížit. Jestli je to pravda nebo to není pravda, je v podstatě teďkon už úplně jedno, si myslím, protože ty diplomatické jednání jsou tak strašně, řekněme, obou straně ve stavu, kdy já si myslím, že stejně to už asi všechno skončí pěkným krachem.
A jak říkám, v tomto hraje největší roli právě Německo. A já od spousty lidí začínám slýchávat, že v minulém století Němci rozsekali Evropu dvakrát, v tomhle století se jim to ještě nepovedlo, takže se jim to zřejmě velmi brzy povede. A já s nimi naprosto, naprosto souhlasím. Tím se vůbec netajím. Protože samozřejmě v té politice by měl mít každý trošku soudnosti a vědět, kam a do jaký míry zasahuje jeho síla. A prostě bohužel, když na někoho nemám, tak si na něj nevyskakuju a snažím se s ním diplomaticky jednat. Tak, takže to je k tomu, k té energetice teďkon. Uvidíme, jak se nám to bude vyvíjet dál. Já ve středu určitě přinesu další zprávy o tom, jak až kam ty dodávky klesly a jestli se zase někdy vůbec zvýší a nebo nezvýší. My se teďkon, Jirko, jestli k tomu teda ještě chceš něco říct? No tohle, tyhle ty vlastně všechny problémy, o kterých jsi hovořil, tak to jsou za mě, to jsou prostě vyfabulovaný nesmysly. Jo? Prostě oni si vymýšlí neustále nějaký zástupný problémy, proč něco nejde. Jo? Co je na tom tak složitýho, když tady jezdí tisíce, desetitisíce kamionů prostě po Evropě nebo vůbec jako po světě, tak proč jako jeden kamion nebo dva, to je úplně jedno, nenaloží ty turbíny a neodveze je tam, kam je třeba, abychom my mohli nějakým způsobem existovat. A když tady se nám bude stále snižovat ten přívod toho plynu, jo, tak to akorát, co se děje, že jo? No samozřejmě my si tak nějak říkáme, že ten plyn máme, jo, ale na burze to vidí trošku jinak, že jo? Na burze vidí, že nám snížili zase o polovinu dodávky, no a zase to začne zvedat cenu, jo? A co zase se stane, jo? Zase přiběhne Fiala, dá tam zase nějakých 9 miliard, jo? To je stejný jak s těma penězma z Evropské unie. Já nechápu, co on hledá za příspěvky, když v podstatě dvojnásobnou částku on je schopnej nalít klidně do ČEZu. Jo, do prostě společnosti, která momentálně, bych řekl, že jedna z top společností vůbec v České republice, ne-li v Evropě. Jo, tato společnost se má, řekněme, velice dobře, jo, z hlediska strategie a z hlediska financí, tak tam není vůbec, co by jako hrozilo teď momentálně ČEZu. No a co? On dá prostě prostě pár bláznů, nasype ohromný prachy do ČEZu, aby ČEZ mohl zaplatit na lipský burze jakýsi výpalný, jakože nějakou zástavu, jako proč my bychom měli lipský burze dávat nějakou zástavu, kdyby odešel ČEZ, tak tam skoro nemají ani co prodávat. Jako když na to dojde, jo, tak proč by ČES měl dávat jakousi zástavu, kterou my budeme platit z našich daní, jo, prostě na lipskou burzu, tomu vůbec nikdo nerozumí, jo, buď to je to teda nějaký výpalný, nebo je to nějaká jistina, nebo prostě nechápu vůbec, k čemu to tam je. To právě spousta lidí taky na sociálních sítích spekulovalo, proč ta vláda tomu ČEZu ty peníze poskytla. A já jako laik se v tom taky nějak moc jako neorientuju. Jo. Tak možná, jestli by si trošičku mohl vysvětlit, co to ta zástava vůbec je a vlastně za jakým účelem teda skutečným to vláda udělala. Protože konec konců ČES vydělává, jak jsi říkal, obrovský peníze. Já si trošku teda dovolím spekulovat, řekněme, jo, ale já vidím jasný důvod v tom, proč tam česká vláda nasypala peníze, tak je to vlastně zabránění tomu, abychom my odešli z lipské burzy. Jo, protože my jsme tam teď nasypali ty peníze, je to prostě ohromná částka
A najednou by třeba nová vláda, která eventuálně by vznikla, jo, tady tu řekněme Péťu a spol tak pohřbíme, jo, ten prostě neexistuje. A nová vláda řekne, no tak ale my si nepřejeme, aby ČES prodával energie v Lipsku, maximálně tak, aby prodával tam přebytky. Jo. A oni řeknou, no jo, ale to víte, vy jste nám tady, nebo vy ne, ale vaše předchozí skvělá vláda toho signálky Péti, tak vlastně jsem nasypala nějaký peníze a to my máme jako zástavu, že na té burze budete dál obchodovat. A když teda odejdete, my vám samozřejmě bránit nemůžeme, protože v kapitalismu, že jo, tak nesmíme vám bránit, takže můžete odejít, ale počítejte s tím, že ty prachy, které tady máte složený, tak už nikdy neuvidíte. Jo, a to si myslím, nebo myslím, jo, jako domnívám se, že je to jedna z hlavních variant, proč tam ty peníze jsou, protože opravdu já žádnej jiný druhý důvod, i kdybych tady hodinu přemýšlel, tak prostě nevymyslím, protože já nechápu, proč někdo, kdo obchoduje na burze, by měl skládat nějakou jistinu v podobě peněz. Jo, teď my přece máme zajištěnou výrobu té energie a my tu výrobu tím nasmluvaným kontraktům v podstatě převádíme, takže o nic nejde. Jo, to je jako kdybych já si natrhal jabka tady na stromě a šel na burzu a měl nějakému burziánovi dát, já nevím, do zárazu 5 000 korun, jo, abych mohl ty jabka tam prodávat a pak teda, když je prodám, tak on mi těch 5 000 korun vrátí, plus ještě teda si vezmu nějaký ty svoje peníze, které jsem si vydělal a půjdu domů. Jo, to je prostě nesmysl, proč by takový systém vůbec existoval, že jo, jo, takže myslím si, že o ty peníze prostě jsme přišli už ten daný okamžik, jak je odeslali. Jo, já si myslím, že my už je prostě nikdy neuvidíme. Ty prostě zmizely, jo, v nějaký jakýsi černý díře lipský burzy. Mm-hmm. Tak jinak ještě jedna taková aktuální zpráva. Amsterdamská burza, tam vylítly obrovsky ceny za kilowatt hodiny úplně neuvěřitelným prostě způsobem, já ty čísla nemám před sebou, za megawatt hodin, za megawatt hodinu tam bylo tuším $260 a teď to tam bylo nějakých něco přes 300, jo. Každopádně jedná se o to, že je to naprostý rekord a že ty ceny ještě dále porostou. A proč o tom mluvím? Protože my tady budeme mít další problém a to dnes otiskl i český mainstream a to jsou ceny benzínu. Tuším, že to byla CNN Prima News, napsala článek, nebo Nova, nevím, to je jedno, napsali článek, že benzín by mohl stát litr až, zkus hádat kolik? 80. Až 200 korun. Samozřejmě tam v tom článku stálo, že vláda to určitě nenechá tak do takových výšin jako dojít, že maximálně bude stát podle teda expertů ten benzín litr 55 korun, protože vláda samozřejmě sníží daně tak, aby ta cena nebyla tak vysoká. Co se týče Péťovo vlády, tak tam já tomu moc nevěřím. Oni se spíš budou opět motivovat nebo budou čekat na to, co udělají Němci. Jestli se budou řídit ale podle Němců, tak já si myslím, že na tu stovku se klidně můžeme za ten litr dostat. Pokud to tak bude, tak výrazně, ale velice výrazně podraží úplně všechno. A Jirko, ty by si mohl v podstatě ještě říct, jaký by to mělo další následky, protože to není jenom benzín, to je i nafta, v podstatě pohonné hmoty. No, bavili jsme se o tom, že teda jsou tady ještě ty varianty těch elektroautíček, ale při pohledu vlastně na cenu energií, tak
se zjistilo, nebo tak nějak se ví, že v podstatě se to ani nevyplatí, že je to na stejno vlastně s tím benzínem. Takže ono je dost možný, že třeba chtějí tu cenu klidně zvednout, aby rozšířili tu e-mobilitu nebo elektromobily, jo, automobily, autíčka prostě na baterky, jednoduše, takže je možný, že tu cenu oni opravdu stropovat nebudou a je docela dost výsměch, když se podíváme po Evropě, jak všechny vlády se nějakým způsobem snaží, tam stropují ceny, tamhle snižují daně, tamhle dotují dopravce a tak dále. Jo, a u nás se nic neděje. Zase jak kdyby se prostě nechumelilo. Jo, u nás se prostě ten problém netýká, protože my jako Češi to prostě zaplatíme. Jo, u nás je všechno úplně v pohodě. Jestli nafta bude stát 50 korun nebo 500 korun, je v podstatě jedno. Lidi asi jako tady jsou schopní to zaplatit, no takhle to prezentuje i Péťa asi v Evropské unii, protože já si myslím, že kde kdo se Péti zeptá, hele ty, my musíme dělat strašní škrty a musíme stropovat ceny a teď nám nadává je, jo, a prostě snižujeme daně, jo, a jak vy to děláte v těch Čechách, že vůbec vlastně nic neděláte? On řekne, no tak u nás v Čechách to prostě děláme tak nějak po česku, jo, prostě děláme, no a neděláme vůbec nic, no a lidi si myslí, že děláme, tak nás nechávají bejt, asi takhle jako si to umím představit, že to funguje, jo, a prostě vidíme, že tady prostě je to úplně všechno jedno, jo, co se děje, neděje. No a z hlediska těch cen, tak samozřejmě tak je to vstupní náklad jako každý jiný, jo, jakákoliv energie, ať je to plyn, ať je to elektřina, ať je to pak konec konců i benzín, nafta, tak je to nějaká vstupní investice do nějakého průmyslu, jo, a když se budeme bavit teda konkrétně třeba o té naftě, že jo, no tak podívejme se, kdo nám vozí to zboží do těch obchodů, kde teda běháme s tím nákupním vozejkem, jo, no tak samozřejmě, že kamiony, že jo, a ty kamiony jezdí na vzduch, no ne, nejezdí na vzduch, nejezdí dokonce ani na vodu, jo, a některý teda nejezdí ani na vodík, nebo většina z nich, jo, takže tady vidíme, že ta cena vstupní tak se přenese do ceny vlastně těch výrobků, který pak my s tím nákupním vozíkem prostě obíháme a nakupujeme. Jo, a dneska, když jsem byl na koupi, tak jsem se řechtal, jo, dostal jsem tak mimo téma trošku, dostal jsem účtenku, jo, a na té prostě byla neuvěřitelná cifra za pár blbostí, jo, jako všichni to znají, samozřejmě jdete pro brambory, jo, a pak odjíždíte s půlkou vozíku a stojí vás to 1500, jo, a vy si řeknete, no, ale jak to, že to stojí 1500, tak si vezmete ten lístek, že jo, už mudlanej, jo, a zjistíte, že opravdu obrovská část je tam třeba DPH, který vláda samozřejmě nereguluje, nechává tam, jak by člověk řekl, plnou palbu, jo, že si to prostě zaplatíme, jo, a pak je tam drobným písmem třeba jakože takový ten trik, jako ušetřili jste za tenhle nákup, já nevím, plácnu 100 korun, jo, neušetřili jste vůbec nic, protože víte, že ten stejný nákup jste ještě před pár měsíci dělali za, nevím, třeba 800 korun, jo, dneska vás stojí 1200, 1500, úplně v pohodě, úplně ten stejný nákup. Takže, jak vidíme, opravdu ty ceny se začaly promítat v podstatě i v cenách toho zboží, který nakupujeme. Jo, to prostě to je jasný, jo, zákon padajícího, víš čo? Ano. Jirka to řekl naprosto přesně. Tak, Jirko, pojďme teď od energetiky trošku k jinému tématu, i když to s tím samozřejmě politicky souvisí. A to je téma té strašné, příšerné, celosvětové pandémie. Já tomu říkám pandémie mrazáků. Tak, tady máme totiž to novinky a samozřejmě teď zcela vážně, my to musíme brát vážně.
A to ne kvůli tomu ze zdravotního hlediska, ale z politického. Protože to, co se děje v Německu, už začíná dosahovat opět totalitních praktik. Není to jenom Německo, je to samozřejmě třeba i Itálie. Já jsem viděl Moni Piloni, teďkon sdílela taky článek, kdy ve vlaku prostě musí mít ten šílený tlamokryt na sobě a začíná se nám to opět rozjíždět. Co se týče německého ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha, což je teda opravdu, tam nemám k tomu slov, jako jak toho člověka popsat, já ho přirovnávám k Flegrovi našemu, tak ten už apeluje na pátou očkovací dávku, protože čtvrtá už mu nestačí. Ona teda neproběhla, ona probíhá teďkon v Německu kampaň na tu čtvrtou očkovací dávku, ale on už samozřejmě jako plebíruje za tu pátou. A samozřejmě pořád se diskutuje o tom, jaká přijdou nařízení a omezení, až přijde smrtelná vlna koronavirová na podzim. Jo? Na podzim přijde opět chřipka, že jo? To je už takhle tisíce let, jo? Ale dneska teda máme tady tu koronu, takže máme ty vlny. No, nicméně já k tomu mám pár poznámek a souvislostí. Za prvý, samozřejmě Lauterbach, jakožto ministr zdravotnictví, tak zastává co? Zastává očkování jako nejúčinnější zbraň proti pandémii. My všichni víme, a on to dostává, řeknu to na plná ústa, i dneska už od odborníků některých a samozřejmě politický opozice sežrat, že to očkování je v podstatě tak nějak k ničemu, protože před nakažením a infekcí nechrání, před pobytem a hospitalizací v nemocnici nechrání a v podstatě nikdo dneska neví nebo nechce, není schopný říct, před čím vlastně chrání. Jo, prý tedy před těmi těžkými průběhy, ale i ti lidé, kteří jsou třikrát naočkovaní, tak ty těžké průběhy někteří z nich měli, takže to je takové sporné. Nicméně, dneska jsem narazil opět na ČT24 na zajímavou zprávu, takovej krátký úryvek. Americká společnost Pfizer, která patří k hlavním dodavatelům vakcín proti COVID-19, zvýšila čtvrtletní zisk o 78% na $9.9 miliardy. Což samozřejmě je teda jako bomba, protože jsme to zaplatili my všichni a ještě to zaplatíme. A WHO teďkon přišla s naprostou bombou. WHO totiž vyhlásila globální zdravotnický stav nouze. A to kvůli opičím neštovicím, a to 16 tisícům případů na světě. A samozřejmě už je jasné, proč, Jirko, proč si myslíš, že WHO teďkon jede teda jednu pandémii a jednu katastrofu za druhou? No tak mě to trošku rozesmálo, protože oni samozřejmě mají očkování na všechno. Dneska totiž ty farmaceutické společnosti, třeba jako Pfizer, jo, já jim teda nezávidím ten, řekněme, to zvýšení těch 78%, jo,
toho výsledku hospodářského, ale tady jasně vidíme, že opravdu té společnosti se daří, jo. A k tomu, aby se jí dařilo, no tak potřebuje mít nějaký jakoby partnery, který nějakým způsobem tlačí. Takže tady vidím jasně cestu od Pfizeru k WHO, který prostě řekne, hele, Pfizer, máš ty, prosím tě, nějaký injekce na třeba, co tady máme? No, tak třeba vezmeme si opičí neštovice. Jo, jo, není problém, kolik toho chcete. No, pár milionů dávek. Jo, no tak proč ne? OK, vyrobím, jo. Oni neví ani v podstatě co. A dneska s odstupem času si musíme říct, že všechny ty opatření a všechny tyhle ty hokusy, pokusy, co tady prováděla tehdejší vláda, tak samozřejmě se minuli účinku. Jo, dneska, když normální soudný člověk se podívá na ty statistiky a zjistí, že třeba opravdu těch nebožáků, kteří jsou jakoby v těch nemocnicích, tak je mnohem víc očkovaných než neočkovaných, jo, tak vidíme, že asi trošku bylo pravdy na tom, že třeba i ta vakcína mohla poškodit imunitu u lidí, jo, takže trpí na ledas jaký nemoci. Potvrdilo se to, že spousta lidí zemřela jenom díky tomu, že zanedbali vlastně prvotní lékařskou péči. A nedávno jsem slyšel takový kraťoučký rozhovor s ředitelem motolské nemocnice, kde se ho ptal na Českém rozhlase reportér, zdali ty opatření a vůbec to divadlo kolem toho covidu, jestli to nebyla chyba třeba náhodou, jo? A on říká, no byla, samozřejmě, že byla. A on se úplně, ten redaktor, prostě se lekl, on se vylekal, říká, no a víte, jako jestli třeba, když to bylo ve spojitosti s tím, že nikdo nic nevěděl, jestli to, a on říká, ne, prostě to byla chyba. Jo, takže dneska opravdu většina těch odborníků, který jako jsou odborníci, tak vidí, že celý to covidový šílenství byla chyba a že to je prostě respirační onemocnění jako jakýkoliv jiný. Jo, prostě jsou lidé, kteří ten covid prodělali třeba 4x, 5x za sebou a v podstatě nic jim není. A pak jsou tady lidi, kteří se nechali naočkovat, nikdy žádnou nemoc v podstatě neprodělali. No a jak dopadli, že jo? Buď to už nejsou mezi námi, anebo mají různý neurotický problémy, mají různý potíže s chozením, jo? Onehdá někdo mi říkal, že nějaký jeho kamarád, boxer, sportovec, tak prostě se nechal utrhnout na to třetí očkování a skončil tak, že prostě kulhá, jak kdyby mu někdo přerazil nohy. Jo, takže to jsou opravdu zkušenosti a vidíme, jakým způsobem to probíhalo, a dneska s odstupem času i vidíme, že je možná dobře, že jsme se nenechali píchnout, jo. Ani první dávkou, natož pak čtvrtou, pátou, jo. Dneska už bychom ani asi ty očkovače nedohnali, jo. Takže jo, je to takový blbý, ale je mi opravdu ze srdce je mi líto těch lidí, kteří se nechali prostě tím strachem ovládnout a tou prostě velkou manipulací, masírkou, někdo by řekl prostě reklamou, jo, je to odporný, ale řekněme ano, stát tady prováděl nějakou masivní reklamu na to, aby se lidé očkovali pod nějakýma různýma záminkama, jo. On dá, že zabijou babičku, nebo že prostě ochrání maminku, ochrání tatínka tím, že se nechají nabodat. No a někteří ty lidé prostě jsou svědomití, nemají úplně třeba moc vlastního rozumu, no tak se nechali ovládnout, jo, já jim to nemám za zlý, ale bohužel oni nemůžou mít zase za zlý nám to, že my očkovaný nejsme. No, já narážím na tohleto téma těch vakcín záměrně, protože právě německý ministr Karl Lauterbach měl jednání s vedoucím výzkumu společnosti Moderna, k
se kterým jednal o vývoji takzvaných nosních očkování. To znamená, jak jsou spreje do nosu, tak v takové formě samozřejmě Moderna vyvíjí i to očkování. Ono to není nic nového, jsem se dozvěděl. Některé očkování už skutečně takhle fungují, nebo byly podány, ne ale na COVID, na něco jiného. Ale taky jsem k tomu slyšel, že je to ještě horší než tou jehlou, protože to jde přímo vlastně do těch dutin a přímo vlastně, že jo, do mozku a tak. Takže jako tam nevím. Martin Koller nazývá tuhletu covidovou politiku, protože to je pandemie politická a mediální, jo, víc než teda ta zdravotnická samozřejmě, tak to nazývá vakcinačním holokaustem. Mně se ten výraz docela jako líbí a já se opravdu obávám, že oni to s těma vakcínama poženou dál a že za prvý nejenom, že my to zaplatíme a budeme to platit, ale za druhý, že ty nedozírné následky prostě budou. Konec konců už německý mainstream tvrdě, ale tvrdě přiznal 2,5 milionu lidí v Německu s vážnými vedlejšími účinky a to jsou jenom ti nahlášení, ti nenahlášení ne. A samozřejmě padají i ze stran mainstreamu dotazy na Lauterbacha, Robert Koch Institut, Paul Ehrlich Institut a podobně. Za prvý, jak je možný, že se manipulovalo s čísly těch počtů, těch nežádoucích účinků a za druhé samozřejmě proč k těm, na jakém základě k těm vedlejším účinkům nebo za jakých okolností došlo. Takže to jsou takové zajímavé věci, které prostě v Německu probíhají. Český média vůbec ani slovo, ani písmeno o tom. Oni z Německa jako dělají zprávy, samozřejmě český mainstream, česká televize. Když tady Annalenu Baerbock, jo, tak tu vypisujou, tu citujou, to je úplná hvězda. Ale když je tam, to je vysloveně, to není jeden článek, to už to jede týden, to o těch 2,5 milionech lidí a česká televize nic. Ani písmenko, protože přeci nezničí ten biznis tý farmaloby. Konec konců u nás se to taky pomalu a jistě rozjíždí a já nepochybuju o tom, že budou opět velké restrikce na podzim, co se týče pandemie a nebo tedy pandemických těch omezení a nařízení, protože oni v rámci té energetické krize, a to jsme taky vlastně mluvili, nebudou potřebovat to, aby jim lidi chodili protestovat. Tak, Jirko, nám to uteklo strašně rychle, já bych s tebou tady normálně pokračoval dál v tom povídání, ale my budeme si samozřejmě povídat, ale teď si dáme 15-minutovou přestávku. A za těch 15 minut po přestávce nám vy, naši posluchači, můžete samozřejmě dále posílat SMS, dotazy a zprávy na studiový telefon a můžete od těch 20. hodiny a 15. minuty na ten studiový telefon nám i volat. Protože sice jsme, jak jsem říkal, v Karlových Varech, ale telefony a technika nám teda nějakým způsobem fungují, takže je to všecko přes nepřízeň počasí tady prší, jo, a tak ono je to dobře, že prší, že jo, vzhledem k těm požárům, který tu byly. Tak já zopakuju jenom číslo do studia 608 065 958 a my jdeme na přestávku a budeme se na vás za 15 minut těšit. Hezký večer.
Tak, vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při poslechu dnešního vysílání Studia Berlin Svobodného rádia, dneska z Karlových Varů, a zdravím i Jirku, se kterým jsem se dneska osobně právě setkal, proto jsem v Karlových Varech. Jirko, díky moc, že jsi udělal čas. Jo, taky moc děkuju, že jsi přijel, a zdravím všechny naše posluchače. Tak, výborně. A samozřejmě, jak jsem říkal na konci první části vysílání, tak je pro vás, pro naše posluchače, připravený studiový telefon. Já vám hned povím, počkejte, trošku technická tady, dobrý. Já vám hned povím číslo 608 065 958. Můžete posílat své zprávy a můžete od této chvíle i na studiový telefon samozřejmě volat. A my už tu nějaké zprávy máme, Jirko, tak se na ně podíváme, ne? Dobře, tak jo, jdeme na to. Tak. Zdravím do studia. To je ještě zpráva z minulejška. Zabývat se někým, jako je údajný pan Vajíčko z Belgie, je ztráta času, je to nejspíš provokatér a člověk chudý na duchu. Já vás poslouchám ráda a on ať si pustí ČT a nepřestane se chechtat. Všeho času a práce si vážím, všem, kteří vám fandí, přeji hezký večer. Posluchačka Naďa. Tak my děkujeme posluchačce Naděje. My samozřejmě se panem Vajíčkem nezabýváme. My ho tady máme jako takovou... Taky ho šaška svýho. Tak, my ho tady máme spíš pro legraci a pro odlehčení, protože samozřejmě paní posluchačka Naďa má pravdu, je to... My víme samozřejmě, že to je provokatér a že je chudý na duchu, a nám to tady trošičku vyplňuje takovou tu... Ty vážný témata. Tak, dobrý, ale my teďkon se vrhneme na další zprávu. Zdravím oba pány, jde plyn plynovodem bratrství, vždyť jde až do Německa. Tak co to je za hysterii? Děkuji, Luďa Vysočina. Plyn jde do Německa přes plynovod Nord Stream 1, který otevřela slavnostně tehdejší kancléřka Merklová s tehdejším, a teď nevím, jestli on byl premiér nebo prezident, Medvěděvem. Myslím, že v té době byl prezidentem. A bylo to v roce, tuším, 2011. A tímto plynovodem tedy proudí do Německa plyn z Ruska. Teď bude proudit teda jenom 20%, jak jsme říkali v první části od úterka, a samozřejmě Česká republika přes Německo tento ruský plyn z tohoto plynovodu odebírá. Takže to jen pro vysvětlenou. Jirko, jestli k tomu něco chceš? No, asi k tomu není co, jako odebírá, samozřejmě otázka je akorát v jakém množství, že? Tak a jdeme na další zprávu. Když se třikrát na očko spolubydla vrátila po skoro 3 letech na byt a řekla, že její kolega občas chodí se signálkem Péťou na pivko a je vtipný, už jsem balila kufry. Neočko Evža Brno od Neočko Bezďáku. Tak to jako nevím, no, jako to je docela úchylný chodit s Péťou jako na pivo a říkat, že je vtipný, jo. No. Mě spíš by zajímalo teda v té covidové éře, možná někdo z posluchačů bude, řekněme, kreativnější, jo, kterýho šaška zase vytáhnou, jo, protože Fläger vlastně jak vyléz, jo, jak teda hovořil o těch mrazákách, všichni si vzpomínáme, že jo, že budeme zakopávat o mrazáky a o mrtvoly na ulicích, tak by mě zajímalo, kterýho zase pitomce jako vytáhnou, protože tady toho už asi někam uklidili do šuplíku, protože já už jsem ho veřejně vystupovat teda neviděl, jo. Nevím, jak posluchači třeba možná někdo se namane, jo, kdo bude zase součástí vlastně tohohle divadla, jo, takže to by mě zajímalo, jestli máte nějaký třeba tipy. No.
Tak, jinak, když mluvíš o Flegrovi, tak on, tuším dneska nebo včera, něco jakože ironicky, rádoby vtipnýho, sdílel na Twitteru, ale bylo to tak trapný, že jsem to zapomněl. asi to nebylo tak důležitý, no. takže jako on o sobě asi se snaží dávat jako vědět, možná, že cítí, že by mohla přijít jeho doba. Určitě, zase doba mrazáku, no, to by mohla přijít. ale uvidíme, no. Jinak oni takovýho Flegra mají právě ministrem v tom Německu, toho Lauterbacha, takže a tam vidíme, jako, jak to dopadá. Tak, jdeme na další SMSku. Zdravím všechny příznivce Svobodného rádia. Za vším hledej všimné, malá domů, odklonění, s pozdravem Karel Bartoš od Uherského Hradiště. Tak já teď na tohle to zareaguju jako první, tak samozřejmě. Ten, kdo sleduje a vidí a vnímá tu situaci, ať už se týká o tu pandemii a nebo o tu energetiku, tak tam je naprosto evidentní a jasné, že určité zájmové skupiny, korporace, firmy, politici na tom obrovsky vydělávají a my jim to samozřejmě platíme, ať už z našich daní nebo jinou formou. Prostě to platíme. Zajímavý je, že pod tím, jak jsme se, Jirko, bavili o tom zvýšení těch výdělků Pfizeru, takže tam nějaký chytrák napsal, že jako co to je, že jako co je to za trapnou zprávu, že přece automobilka, když udělá dobrý auto a prodá ho, tak přece není nic divného na tom, že na tom taky vydělá. Jenomže tenhle ten chytrolín si neuvědomil, že to auto, který ta automobilka vydělá, na kterým ta automobilka vydělá, tak ona ho prodá zájemci, který o něj ten zájem má. A to bez toho, aniž by byly omezený politiky, jeho osobní základní práva a svobody. A to je právě to, co tihleti covidohysterici v podstatě nevidí a nechtějí vidět. Oni žijí prostě v nějakým matrixu, kde vidí jenom prostě tu jednu souvislost, kterou je pro ně teda smrtelná pandémie a jako nic víc. No oni vidí samozřejmě jenom jednu pravdu, že jo, protože nás už tady pomalu učí tomu, abychom se naučili jakoby jedný podstatný věci, a to je jako nepochybovat o ničem a mít pouze jenom jednu pravdu, která je médií a vládou prezentovaná a je tudíž jako společensky přijatelná. Všechno ostatní je v podstatě pro ně desinformace, nesmysl, jo, nebo hloupost, naivita, jo, těch slov prostě už jsme slyšeli mnoho, jo? Takže takhle. Tak, máme telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady to Tomáš z Vysočiny. Já jsem chtěl se zeptat, jestli jste něco slyšeli, jestli jste to náhodou neříkali o daní z plynu, co plánují v Německu od říjnu za víc. Já jsem skačet článek, nevím, jestli to byla pravda, že by se měl zavít stání ze zemního plynu nějak speciálně. Halo? Ano, slyšíme se. Jo, pardon, mně se tady trošku zvuk. Vydržte. Tak. Tomáš, jste první volající. Já jsem tady měl trošku špatně nastavený ten telefon, tak já vás poprosím ještě jednou, jestli byste byl tak hodný a zopakoval mi ten dotaz. Já jsem dneska četl článek, že by měla být zavedena, já nevím, jestli jste náhodou neříkali, protože jsem půl hodiny neslyšel vaší reportáže, ale že má se zavít nějaká daň ze zemního plynu v Německu od října. Aha, tak o daní ze zemního plynu v mainstreamu jsem opravdu na nic takového nenarazil. No a jestli teda tam, a ještě další věc by mě zajímalo, jestli náhodou
tam taky nebudou emisní povolenky na rodinný domy, kdo vytápí jakoby tím jakoby s plynem nebo fosilníma palivama, jako dřevem, uhlím a tak. Mm-hmm. Že tady vlastně už se prolákává, že tady vlastně budou jakoby ty bytový domy, co jsou jakoby vytápěný dálkově, tak ty by měly nějaké emisní povolenky platit už. Mm-hmm. A teď jde o to, jestli náhodou už to nepřeskočí už i na jestli to třeba v Německu náhodou není takový už náznak, že by mohli lidi kdo platit, topí dřevem, uhlím. Mm-hmm. Tak já vám k tomuhle tomu povím jenom to, že v Německu teďkon vláda chce zakázat topit lidem dřevem. A tuším, že to byla Berboková, která do médií řekla, že vlastně těm, kdo tím dřevem budou chtít topit, takže budou hrozit vysoké sankce. Jak je to s tím zdaněním, tak to vám nepovím, protože já jsem opravdu o tomhle tom nějak nepátral, ale zapátrám potom. Ale to s tím dřevem, to vím stoprocentně, že tam německá vláda dělá všechno pro to, aby lidem to dřevo zakázali. A je to teď téma, který je živě diskutovaný už poslední dva týdny. A pak jsem ještě se takový zajímavý článeček, jenom to, o tom, že Porsche něco kutá ohledně syntetických paliv. Mm-hmm. A že by údajně, že elektrolýzou se získá vodík ze vzduchu CO2, to se nějakým způsobem dá dohromady, chemicky se to sloučí a vznikne z toho syntetický palivo, což by bylo vlastně s nulovým emisem pro spalovací motory. Nevím, jestli teda pro naftový, ale něco tam povídali o benzínových nebo že benzínový motory. Pak jsem tam ještě četl další věc, no to syntetické palivo už vlastně je známý už za druhé světové války, protože Hitler vlastně chtěl dobít Baku, tam chtěl mít vlastně, a to se mu nepodařilo, že on tam měl vlastně vidinu, že tam bude mít benzín pro své tanky a bohužel to nedobil. Takže tam vlastně krachoval v Rusku, že neměl, nemohl rád, že měl benzín. A že to dokonce bylo už v Litvínově, tahle ta refinační jakoby fabrika nebo továrna nebo chemička, taková chemička, že byla už v Litvínově udělaná, že to dokázalo z uhlí udělat benzín. Nevím, jak teda naftu, to nevím, ale vím, že za druhé světové války se dělal ten že se mohlo, udělat ten benzín, protože nebyl nikde už, že pro tanky neměl Hitler nikde, to jako málo zdrojů měl benzínu, takže... Mm-hmm. Tak v Německu se snaží hledat hlavně automobilky určitý alternativy, protože ten Green Deal je k tomu samozřejmě tlačí. A máte pravdu i s tím uhlím, protože mě jednou překvapil jeden článek a fotografie, ale to už je spoustu let dozadu, kde bylo vyfotografovaný nákladní auto, který mělo vepředu na těch blatnicích normální klasický popelnice na odpad, ty kovový, a v tom bylo uhlí a ty auta jezdily vysloveně na to uhlí, jo? To se tam dávalo, já mám takový tušení, že tam dávám dřevo. To byl dřevoplyn. Že to auto jezdilo tam nějak, že to se tam dalo nějak uhlí, nebo to, jak se dává to uhlí, to dříví do krbu. Mm-hmm. To jsou hranatělí. To, že když tam hořelo, takže z toho vznikne jako dřevoplyn a to rovnou do té popelnice, to bylo u auta. Mm-hmm. A tomu se říkal dřevoplyn. Já si pamatuju, že to vlastně byl předchůdce nebo nějak tak s tím benzínem. Ale s naftou teda nevím, to jsem ještě neslyšel naftu, jo, ty naftový motory, to nevím, ale to taky jsem slyšel. Já viděl jsem to dokonce i v nějakých starých filmech, jak tam prostě dává jakoby posluhel na těli dřív. Mm-hmm. Dobře. Ještě jsem chtěl
ohledně těch peněz na nákup těch energií u toho ČEZu, co já jsem slyšel, tak ten ČEZ, je to zajímavý teda, že on by vlastně si koupil jakoby svoji elektriku za ty peníze, že vlastně on, jestli se to vlastně dělá na 2, na 3, někteří dokonce dávají jako na 4 roky až 5 let jako dopředu, když se kupují. Takže on vlastně, aby měl ty zajištěné ty ceny, které jako jsou letos, a protože se počítá, že se budou zvyšovat ty ceny, takže si to vlastně jako předkoupí, jo, za těch 70 miliard nebo kolik by dostal od státu, že abyste jako by mohl koupit svůj, no je to takový paradoxní, že on si koupí svůj, kupovat svůj elektřinu, ale nevím, co to taky hlavu patu, jsem tomu taky nepochopil jsem to z toho. Ale podle toho jsem slyšel z toho. Takže to tak hezký večer a Díky moc a já nechám na tohle sto zareagovat Jirku Froňka. Tak jo, mějte se a děkujeme za zavolání, naslyšenou. Tak Jirko, nevím, jestli jsi to slyšel, ale posluchač Tomáš z Vysočiny v podstatě říkal, že někde slyšel nebo četl, že ČES si nakupuje za ty peníze, které dostal od státu, vlastní elektřinu snad na pět let. A že teda z toho nebyl moc nějak jako moudrej. Tak jestli je vůbec něco takového možný, nebo... Tak já z toho teda taky moudrej nejsem. Tuhle tu zprávu jsem nezaznamenal. Nicméně dávalo by to trošku smysl v podstatě srovnat to s plynem, jo? Protože plyn taky jsme si nakupovali do těch zásobníků cizích, jo? A ten plyn jako v tom objemu je náš, jo? Tak je dost možný, že třeba část těch peněz, jo, která se teda nestratila nebo něco, tak byla použitá na to, aby si zajistila jakoby dodávky vlastní energie, jo, ale to je, jak bych řekl, už takový hardcore, jo, neumím si představit fungování jakoby republiky, která energii vyrábí a ještě pak si ji sama nakupuje jako v cizím státě. Jo? Jo? Ono samozřejmě to nemá hlavu ani patu, proto jsme všichni z toho trošku zmatený, protože nám to furt jakoby nejde do hlavy, proč něco, co my si vyrobíme a máme, proč si to máme kupovat. Jako, jo, rozumíme si, jo, je to opravdu hloupost. A když jste se bavili o těch autech, tak jsem si vzpomněl, že jsem viděl taky nějaký jakýsi projekt, to byl snad kafilérkovej vůz nebo něco takovýho a ten byl poháněný jako z toho obsahu, jo, v té kafilérii. Jo, nevím úplně, na jakém principu tohle funguje, ale vím, že se to testovalo a že to opravdu fungovalo. Nicméně neumím si představit v běžném provozu, jak by auto mělo jezdit... Jo, na nějaký obsah mršin, jo, to je samozřejmě hloupost, jo. Spíš si myslím, že opravdu k tomu vodíku nějakým způsobem to spěje, ale nemyslím si, že to bude až tak jako ve velký míře, jo, protože už k té výrobě je potřeba obrovské množství energie, jo, jako elektrický, takže nevím, mám strach, že se to moc nechytí. Samozřejmě v těch knihách všech různých patentů a takových těch v šuplíkách schovaných věcí je spousta, jo. Třeba existuje několik možností, o kterých třeba ani nevíme, jo, který prostě tam akorát to lobby, ať je to teda tohleto naftařský, ropný nebo jakýkoliv jiný lobby, tak tyhle ty patenty drží, jo, v tajnosti, tak aby si neskazili biznis, jo. Pro ně je samozřejmě lepší si koupit takový patent a buď toho zničit, nebo schovat, nebo prostě cokoliv, než ho použít, protože by jim to položilo biznis, jo. To si myslím, že v podstatě by udělal každý člověk, jo. Tak my půjdeme na další SMS-kovej dotaz. Dobrý večer, pánové, můj názor na megatunel ČEZu. Zaplatili jsme z daní 74 miliard. ČEZ chtějí rozdělit na výrobní a distribuční úsek a pak distribuční úsek zprivatizují, prodají, rozkradou. A hádejte, komu ty peníze spadnou do účtu. Do zprivatizovaného distribučního úseku. Otázkou zůstane, kdo bude vlastnit distribuci.
Hezký večer vám i posluchačům přeje z Hradce Králové Richard Moták. Děkujeme za dotaz. Já, co si tak nějak jako myslím nebo vidím, tak existuje. Jako ČEZ distribuce jako existuje a je to prostě součást, řekněme, velkýho podniku, který se jmenuje ČEZ, že jo. Jo, a tuhle tu distribuci tak by měl zajišťovat a priori vlastně mateřská společnost jako ČEZu. Jo, a to si myslím, že by mělo zůstat. To, že někdo by eventuálně to chtěl zprivatizovat, no tak to je naprosto pochopitelný, protože že jde především jenom o moc a o peníze a tenhle ten podnik, jako vůbec ČEZ, jako celek, jo, prostě takový obrovský podnik, tak budí opravdu jako hodně zájmu, jo, a můžeme to srovnávat, jo, s různýma setuzama a dalšíma společnostma, které se nějakým způsobem privatizovaly, jo, a jak to dopadlo, nebo jak to probíhalo vůbec v těch devadesátkách nebo v miléniu a podobně, no tak to jsme viděli, že jo, prostě hromada mrtvol, prostě všude nastrčený různý jakýsi mafiáni, jo, do toho zapojený politici, a to není konspirace, to je prostě jenom konstatování faktu, jakým způsobem tohleto všechno probíhalo. Teď vzpomeňme si, jak probíhala privatizace v 90. letech. Já neříkám, že byla dobrá nebo špatná, to ať si usoudí každej sám, jo, ale vemte si, že prostě spousta těch podniků, který vlastně mohly fungovat a mohly by tvořit nějaký pevný pilíře českýho průmyslu nebo obchodu, tak v podstatě zkrachovala. Vypadalo to tak, že prostě si známí skoupili, že jo, tuto společnost, pak tam naběhli, všechno, co se dalo, tak zpeněžili, nechali pak už jenom holou schránku v podstatě absolutně bezcenou, že jo, a ta firma, co se jiného s ní stalo, než zanikla, že jo, jo, prostě jenom bezohledná těžba, to je úplně to samé, jako když naběhnu do lesa a vykácím všechny stromy a prostě odejdu a žádný nový nevysadím. Jo, tak takhle přesně jakoby probíhá ala česká privatizace a takhle by to rozhodně být nemělo. Tak my hlavně tady sledujeme jednu obrovskou ekonomickou přeměnu, a to tedy se vracím zpátky ke našemu dlouhodobému tématu velkého restartu nebo resetu, kdy to sledujeme vlastně jak při té takzvané pandemii, tak i při téhleté, řekněme, energetické krizi. V podstatě vidíme dvě věci, že všechny ty krize jsou politicky účelově vyvolané. Jo? Pokud by nebylo těch politiků, kteří jsou, tak by ani jedna z těchto krizí nebyly. A oboje dvoje mají společného jmenovatele. Dělají se takové restrikce a takové postupy, které likvidují průmysl, suverenitu a ekonomiku. A jediný, kdo na tom vydělává, tak jsou banky a nadnárodní korporace. Rozhodně na tom nevydělávají státy, rozhodně na tom nevydělává Unie, rozhodně na tom nevydělává nikdo z nás. A v podstatě až veškeré ty pravomoce a vlastně všechno přejde do těch nadnárodních rukou, tak tu budeme mít jenom takový Verwaltung, že? Správce a nějaký volby, politické strany nebo vláda už nám potom budou úplně k ničemu. Konec konců ten, kdo sleduje Davos, teďkon byl ten poslední naprosto výživnej světový ekonomický fórum, tak ví. Vždycky, co tam řekli každý ten rok, když se tam sejdou, tak vždycky se to splnilo. Jo? Ona je to sice konspirace, že Jirko, je to konspirace, ale ono se to vždycky tak nějak jako splní, že? No. Stává se. Tak,
Dobrý večer, další dotaz. Děkuji za pořad a mám otázku ohledně války na Ukrajině. Co říkáte na to, že USA chce dát Ukrajině nějaké rakety s velkým doletem, prý až 300 kilometrů? S pozdravem, Eva z Moravy. Tak Jirko, co na to říkáš ty? Tak já na to říkám, že to je v podstatě zase jedna z hloupostí, stejně jako když byl onehdá Hilšner v televizi a říkal, že úplně na pohodu můžeme vystřelit atomovku na Moskvu, jo. To je samozřejmě pošuk. Takový člověk má vysílat tak maximálně někde z blázince nebo v blázinci, jo, před nějakýma jinýma posluchačima, kteří jsou jakoby stejně na tom jako on. Jo, tohleto by vůbec jako politik nebo vůbec někdo, jo, tak by vypustit z úst neměl. Jo, já si myslím, že a priori prvotním zájmem všech vlád světových by měl být mír. Jo, určitě ne válka. A tady je jasně vidět to, že zase se jakoby Amerika plete do nějakého sporu mezi Ukrajinou a Ruskem a snaží se v podstatě Ukrajinu rozbít o to víc, protože co se stane, když oni, Američani, podstrčí Ukrajincům tyhle ty rakety s dlouhým doletem, tak Rusko samozřejmě se bude cítit být ohroženo. Jo? To znamená, že nebude mít tendenci nějakým způsobem jenom ovlivnit ten východ Ukrajiny, ale pak si řekne, no ale tak oni jako dostřelí tady raketou do Moskvy a to my si úplně nepřejeme, aby někdo odstřeloval naše hlavní město, no a seberou si tu Ukrajinu celou, pokud ta možnost teda tady existuje, jo? Jakože asi podle mě reálně existuje. Jo, nechci nějak strašit, ale myslím si, že Ukrajina prostě tancuje na velice tenkém ledu a nemuselo by to pro ní dobře dopadnout, jo. Stejně tak prostě Rusko si nenechá nějakým způsobem vydírat, jo. Ještě k tomu prostě ze zemí, ze kterou je momentálně v nějakým, není to válečný stav, ale prostě v nějakým takovémhle konfliktním vztahu, jo. Takže to si myslím, že je velký problém tím, že se Amerika do toho mísí, protože zase, co se stane, netýká se to tolik Ameriky, jako se to týká nás, že jo. Jo, bavme se o tom, že je to pár kilometrů od našich domovů, tenhle ten konflikt. A rozhodně my jsme ty poslední, kteří by si přáli ho nějakým způsobem špičkovat, jo. Pojďme si sednout a bavme se o míru, jo. To si myslím, že je pro nás hlavní téma, jo. Nechci a nepřeju si, aby se prostě vlády nebo vůbec televize, kdokoliv jiný, prostě bavili o tom, že by bylo fajn Ukrajině dát rakety dlouhýho doletu, ať by bombardujou Moskvu, protože si to nikdo nepřeje. Samozřejmě umíte si představit, že by nějaký blázen, třeba například ve vzdálenosti od nás, řekněme v Bratislavě, tak prostě si tam osazoval nějaký rakety dlouhýho doletu s tím, že by mohl vylikvidovat Prahu, no tak to by se nám asi rozhodně nelíbilo, že jo, jo? Tak potom se nemůžeme divit přece Rusku, že jim to taky vadí, jo. Tady nebudeme se bavit o tom, jestli je někdo hodnej, zlej, kdo je dobrý, kdo je špatný, jo, o to nejde. Nám jde přece o to, abychom měli nějakým způsobem klidnej život na téhle planetě a nějakým způsobem ho hezky strávili a určitě ne tím, že se budeme klepat někde v krytu, jestli nějaký blázen zmáčkne čulík nebo nezmáčkne. Tak samozřejmě, že tady jde zase opět o to, aby ta válka nebo ten konflikt na té Ukrajině pokračoval co nejdéle, protože je to v zájmu opět za prvý tomu Green Dealu to prospívá, že? Protože je to skvělá záminka a za druhý je to v obrovském zájmu zejména Američanů, který nám sem budou teda asi dávat ten skvělej LNG plyn. Sice nikdo neví, jak zatím ještě, ale asi budou. Takže já zatím vidím jenom tohleto. Konec konců Biden se nedávno vyjádřil v tom, že posílí i personálně vlastně
tu prezenci těch amerických vojáků na Ukrajině, takže Amerika je v tom možná ještě víc zainteresovaná v té Ukrajině než celá Evropská unie, jo, co se tohohle z toho týče. To se viděl toho generála v těch lodičkách, ne, s tím jeho poradcem. Jestli takhle chce jako reprezentovat teda americkou armádu, no tak potěž pán Bůh, jo, to je jako něco naprosto neuvěřitelného, jo. Jako já neříkám, že každý musí být úplně stejný a každý voják by měl mít špinavý Kanady, ale prostě, aby běhal admirální generál v lodičkách s nějakým druhým úchylem pro jadernou bezpečnost, no tak to je naprosto zvrácený. A teď si vemte tu hrůzu, když si uvědomíte, kteří lidi, jo, prostě tohle to řídí, jo, prostě, že nějaký pošuk, prostě psychicky nevyrovnaný, labilní, řekněme úchyl, jo, tak prostě drží otázku jaderní bezpečnosti v Americe a druhý blázen v lodičkách, který prostě se někde nevím, co si prostě vzpomněl na starý kolena, že se mu to líbí, nebo já nevím, tak to taky svědčí o tom, že prostě asi nebude úplně normální takový člověk. Jo, a tohle má být nějaký vojenský generál? Jako takovýhle blázni jako nám vládnou, jo, to se vůbec nebudu bavit, že jo, o těch našich koksácích tady, jo, co dělají, jo, z těch vypluvších odposlechů, nebo jo, prostě kde se brali ty důkazy, kde se četli, jo, Bůh ví, co tam všechno ještě jako se nedovíme, jo, to prostě spousta věcí je třeba ještě v rámci vyšetřování utajovaných a tak dále, jo, takže tam budou další a další pikantnosti pouze jenom vyplouvat, jo, a to jsou čeští naši politici a to si myslím, že zase nejsme takovej strašný národ, aby jsme si tohleto zasloužili. Já jsem teďko četl z rakouského tisku, to mi poslala Pavlína z Vídně, takovej článek, kde jedna takováhle pomatená osobnost nebo osoba teda docela zkrachovala, protože se jednalo o původně ženskou, která v 57 letech si se rozhodla, že si změní jméno a v podstatě to pohlaví na mužský. V 57 letech, jo, matka 3 dětí a teda rozvedena, ale jako několik desítek let vdana. A teď, když jí vlastně bylo 60 let, tak jako žena mohla jít do důchodu. Muži chodí později v Rakousku. No a jenomže ona, protože si změnila, že jo, chtěla být asi světová, tak si změnila tedy to pohlaví takhle a to jméno a tak, tak jí samozřejmě ten důchod nedali. A ona se soudila. A ten soud dopadl tak, že ona prohrála. Protože když se jednou rozhodne být teda tím chlapem, tak se vším všudy. Takže jako za mě naprosto v pořádku. Ale to je jenom tak pro zajímavost. Jirko, já mám tady a pro vás, pro posluchače, ještě jednu takovou zajímavou zprávu, na kterou jsem právě narazil. Totiž to německý mainstreamový deník Die Welt napsal článek o dalším úsporném nařízení, které má vstoupit v Německu v platnost. Takže ne, že se lidé budou teda jako doma mrznout, ne, že mají lidé samozřejmě šetřit s elektrikou a podobně, ale teďkon nově mají prát svoje prádlo maximálně na 30 stupňů, protože v průměru Němci perou prádlo, vypočítali na nějakých 46,75 stupňů Celsia. A to je moc. Takže maximum má být teda těch 30 stupňů. Jirko, co na to říkáš? Já už nevím, jestli žijeme jako na... Já nevím ani, co na to říct. Tak je to zase jeden
nebo jedna z ukázek prostě hlouposti a naivity, jo, která prostě zachránit svět, jo. Teď se prostě opravdu jede hra o záchranu světa a musíme strašně rychle vymyslet, jak to uděláme, jo. Takže jo, stáhneme topení, dobrý, jo, stáhneme pračku, za chvíli stáhnou žehličku, za chvíli se bude žehlit jenom na 5 stupňů asi, nebo já nevím, nebo se bude žehlit jenom na slunci, jo, možná za chvíli přestane téct teplá voda, pak se zjistí, že vlastně je dobrý se nemejt, jo, nebo já nevím, jo, jakým způsobem ještě my si můžeme dovolit zachraňovat svět, jo, momentálně. Přitom bychom se mohli krásně vrátit o pár měsíců, vzpomeňte si třeba na minulý rok, když si odmyslíte všechna ty covidová opatření, tyhle ty nesmysly, které stejně jsme v podstatě nerespektovali, nedodržovali, protože proč bychom taky měli dodržovat nezákonný nařízení, že jo, nebo opatření, takže jo, dneska jsem měl taky hádku s kolegyní v práci, ona říkala jako, že teď přece je normální to dodržovat, já říkám, no není to normální, a ona prostě jako furt si nechtěla nechat, řekněme, poradit, nebo to vymluvit, jo, ona prostě žila v tom domnění, že když to teda takhle stát nařídí, tak je to v pořádku. Já říkám, no a když vám nařídí, abyste chodila s igelitkou na hlavě, tak chodit budete. No to ne, to přece proto to není. Já říkám, no ale ten respirátor proto taky není. Jo, ten respirátor je pracovní pomůcka, že jo, to není prostě záchrana, jo. Tady fotka. My se teď trošku chechtáme, protože tady z Denda vytáhlo fotečku těch dvou povedených Američanů, toho nějakého generála a toho druhého uchyláka, jak se takhle smějou na nějaký fotce. Jo, ve Francii byli na návštěvě, no, tak si asi určitě spolu prohlídnou Eiffelovku, no, určitě nepůjdou do nějaký čtvrti ve Francii, tam by jim docela asi dali, jako kdyby tohle viděli. Ne, tohle to je opravdu doba šílenosti a je to přesně zase podle té zprávy z té středy, podle toho posledního příspěvku, Biden v podstatě nevede politiku nebo politiku politickou, ale prostě politiku nějaký té LGBT propagandy a tak. Já jsem dlouho přemýšlel, proč vůbec to vytahovali a proč tomu teďkon dávají ty poslední roky takový důraz a proč vlastně jedou tu šílenou duhovou propagandu. My se tomu můžeme smát, ale ono to moc k smíchu není. Protože ten důvod je úplně jednoduchý, je jasný a je velice zákeřný. Tenhle ten aktivismus obrovský, a není to jenom LGBT, ale je to i ten Black Lives Matter, co se týká těch, a vůbec všecko, co se týká těch pseudo lidských práv, tak pochází z Ameriky. A byl vlastně oni pomocí těchhlet z těch ideologií, když to tak řekneme, a těchto těch pseudopráv tlačí svoji politickou opozici, a teď myslím tu konzervativní, ke dnu. Protože samozřejmě oni moc dobře vědí, že pokud je média podpoří a pokud média šíří takový nesmysly, jak jsou tady utlačovaní nejdřív tidleti a pak támdleti a jak je to strašný problém, takže v podstatě většina lidí, nebo možná nadpoloviční většina, ale hodně lidí si řekne, ano, tohle to my podpoříme, protože je to přece lidský. A je to opravdu obrovská zbraň proti jak domácím, tak zejména i v rámci zahraniční politiky zahraničním oponentům. A to je obrovská katastrofa. My to teďkon vidíme na případu Maďarska, na který se strašně útočí. O Rusku se vůbec nemusíme diskutovat. A je to v podstatě jenom proto, aby
řekněme, z těch oponentů mohli udělat a udělali právě ty v uvozovkách fašisty, nacisty a podobně. Tak, zvoní nám tady telefon, takže já ho přijmu. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan Zeska, zdravím. Bohdane, zdravím. Teďka slyším jako poslední 20 minut, protože tady měli bůžku a úplně internet nevypadl. Mm-hmm. A ještě jsem se zeptal, jestli jste o tom nemluvili, já to budu říkat potokat z archivu, i, že jsem zase zachl informaci, že jak se šel tam teďka trošku v Německu kýba ta židle, že měla by ho možná nahradit ta totálně pitomá Barbokova. Jestli tam je, jaké zprávy nejsou o tom nejen v Německu. Mm-hmm. Takže to jsem chtěl tak jenom si to zeptat. Určitě perfektní pořad a budu si to poslouchat, jinak perfektní jste skvělý a dobrou noc. Mm-hmm. Díky Bohdane, tak, díky za zavolání a já na to odpovím. Dobrou, naslyšenou. Ahoj. Ahoj. Tak, co se týče Olafa Scholze, samozřejmě tak jako každá politická strana nebo koalice, tak i ta německá koalice má svoje určitý vnitřní problémy a ty nejsou právě v případě té německé koalice nikterák malý, protože tam se rozchází v některých tématech například Zelení a FDP, což jsou svobodní demokraté právě, řekněme, v otázkách ekonomických, to teď nebudeme rozebírat, protože na to ten dotaz nebyl, ale co se týče Olafa Scholze, tak Olaf Scholz není tak důrazný a tak ostrý a tak radikální v otázce toho Green Dealu, což samozřejmě se Baerbockový a tomu jejímu křídlu ve straně zelených vůbec nelíbí. Možná jste zaznamenali, a my jsme o tom s Jirkou tady taky několikrát mluvili, v Německu se strašně rozmohl ten zelený radikální aktivismus, kdy se ti mladí lepí na ty silnice. Na ty silnice a oni se tam jenom nelepí. Oni přišli s novou bombou, mm-hmm. Oni to vylepšili. Oni si sebou berou normálně beton a normálně si ty ruce už přibetonovávají, jo, k té silnici. Protože policajti, když přijedou, tak to vteřinový lepidlo, oni je nějak volejem, jo, je odtamtud, jde to docela snadno, ale ten beton musí už jako majzlíkama odklepávat a tak, trvá to strašně dlouho a v podstatě to není tak jednoduchý. Já bych jim teda doporučil jednu jakoby naprosto exkluzivní věc, na kterou ještě nepřišli. Ať si sebou vezmou příště parní válec a jak si tam sednou, tak ať se s ním nechají přejet, jo. A to už je určitě nikdo neodstraní od tam tať. No, nicméně to radikální, řekněme, ta radikální část je docela dost silná. Jo, těch já jim říkám ekoteroristů. A v tom velkém křídle těch strany zelených tam mají velkou oporu a Baerbocková patří mezi ně. Takže samozřejmě tam jsou vnitropolitické snahy o to toho Scholze nahradit. Nic, vážení a milí posluchači, nám se přiblížil konec vysílání a my se s váma budeme muset teďkon už rozloučit, protože máme minutu do konce. My vám děkujeme, že jste nás dneska poslouchali. Doufáme, že se vám dnešní vysílání líbilo, protože jsme tady oba dva první naše společné vysílání, opravdu společný, že jsme fyzicky dokonce, takže to bylo velice příjemné, uteklo to hrozně rychle a mně nezbývá, než vám popřát pěkný a příjemný zbytek večera. A budu se na vás těšit opět ve středu při pravidelném zpravodajském pořadu Geopolitan opět naslyšenou. A teď dám mikrofon ještě Jirkovi, aby se s vámi taktéž rozloučil. Takže ještě jednou pěkný a příjemný večer.
Tak, já vám děkuji všem za poslech, děkuji Zdenkovi, že vážil tu cestu za námi, my půjdeme teď ještě teda grilovat, jo. Protože noc je ještě mladá, takže vám všem přejeme krásný a ničím nerušený víkend, no a samozřejmě trošku aspoň klidný a hezký večer a budeme se těšit příště zase naslyšenou. Naschledanou. Tak mějte se pěkně a pěkný poslech při dalších pořadech.